Stále více lidí pracuje z domu a abyste nemuseli při práci sedět u kuchyňského stolu, tak jsme vymysleli takovouhle sestavu malý kanceláře domácí a teď si ji představíme. Konkrétně tato sestava je asi 2,30 m široká, nicméně pokud nemáte tolik místa, je možný každý z těch modulů trošku zúžit. Dostaneme se potom na zhruba 1,80 m. Podíváme se teďka, co se nám tady skrývá v jednotlivých skříních. Tady po obou stranách máme vysoké skříně. V této části je použit systém Space Tower. My ho většinou známe jako potravinovou skříň z kuchyně, nicméně dá se stejně dobře použít i třeba tady v té kanceláři. Jsou to prostě jednotlivé výsuvy za dveřma. Ty výsuvy tady jsou systém Legrabox. A aby se výsuvy v té skříni dali otevřít, vysunout při otevřené skříni, je nutný použít speciální panty na 155 stupňů s takzvaným nulovým přesahem. Tady vidíme, že nemáme moc místa na otevření, ale už při 90-stupňovém otevření dveře nepřekáží a výsuvy se dají lehce vysunout. Naopak tady u té druhé skříně, kde je která je orientována do prostoru. Ty dveře můžeme otevřít až na těch 155 stupňů. A teďka vidíte, když je ta skříň takhle otevřená, tak to nepůsobí takovým stísněným dojmem a můžeme tady v tomhletom prostoru klidně pracovat. Tady v té střední části máme další úložný prostor. Je tady použit výklop Aventos HK Top. A díky tomu, že tady se jednoduše u tohoto výklopu nastaví úhel otevření, tak si můžeme výšku otevření čela nastavit tak, aby jsme na tu hranu dosáhli, ale přitom, aby jsme se mohli pod tím čelem pohybovat, aby nepřekáželo při práci. Teď si představíme vlastní pracovní místo. Takže tady pod deskou stolu máme ukrytou klávesnici a myš na výsuvné polici na systému Movento s aretací. A tady ve skříni máme vnitřní šuplík, kde máme takový ty drobný kancelářské potřeby. Takže máme jednoduše po ruce. Pokud máme málo pracovní plochy, tak se dají využít tady výsuvné police zase se systémem Movento s aretací pro odložení různých věcí, tak aby nám na stole nepřekáželi. A abychom mohli pohodlně pracovat. Dále tady v této skříni máme ukrytou tiskárnu, taky na policovém výsuvu, aby jsme si tu tiskárnu v případě tisku nebo kopírování mohli takovýmhle způsobem vysunout. Velkou výhodou tohoto řešení je to, že pokud skončíme s prací, tak si po sobě pracovní místo velice snadno uklidíme. A celou sestavu zavřeme. Pokud by se vám takováhle kancelář líbila domů, tak výrobní výkresy najdete pod videem. A pokud hledáte inspiraci pro další místnosti v bytě, jako třeba chodbu, koupelnu, obývací pokoj nebo kuchyň, podívejte se na naše další videa.